Cílem hodiny bylo ukázat studentům relativnost zpravodajství, ať si uvědomí, že vlastně zatím, kdo vytváří zprávy, jsou pouze lidé stejně jako oni a že záleží pouze na nich, jaké zprávy oni pustí na veřejnost a které zůstanou v utajení. Ta hodina probíhala tak, že v první fázi měli studenti ve skupinkách charakterizovat jednotlivé kontinenty, co všechno o nich ví, co o nich slyšeli. A v druhé fázi dostali každá skupinka 5 zpráv a z těch 5 zpráv měli vybrat pouze tu jednu jedinou, kterou vlastně pustili jakoby do celého světa, protože pro ně byla z nějakého důvodu nejdůležitější a nejzajímavější. Takže my jsme teď se věnovali marketingu, obchodním strategiím, tak jsem se řekl, že se zamyslíme nad tím, jak jsou vlastně rozložené obchodní domy, jakým způsobem se manipuluje se zákazníkem v okamžiku, kdy se vlastně vyskládává zboží na regál. Chtěl jsem, aby se zamysleli nad tím, jak oni sami si vybírají, nebo jak oni sami prochází tím obchoďákem, vybírají a naplní ten svůj košík a co všechno se potom odnáší domů. Je to jenom jedna z dalších jako aktivit, která má za úkol jako namotivovat k tomu, aby se, ne aby úplně změnili svůj postoj, ale aby se aspoň zamysleli nad tím, co vlastně dělají a že to, co dělají naprosto přirozeně, a se dá dělat úplně jinak, s úplně jiným efektem, s úplně jiným výsledkem. I s kolegyní, která to dělá na druhém stupni do ověřování, tak jsme si stanovili cíl posunout děti v řešení konfliktu k tomu konstruktivnímu, k tomu, aby přemýšleli o konfliktu a nehledali jenom to agresivní řešení, ale hlavně ten opačný pol toho agresivního řešení, tu mírovou cestu. Bylo to spíš takové prožitkové, tím, že jsme si ukázali ty protipóly, Bargoti, Rotteři, že to jsou dva kmeny, proti které spolu soupeřili, pak to měli ještě s takovou legendou Šalamounových ostrovů, kde zase se setkali s tím konfliktem generačním, jak to vidí mladí, jak to vidí staří. Tak jsme samozřejmě měli i tu toleranci, kterou potřebují ve škole, s tím, že jsme měli nějaké scénky, nějaké ukázky toho, jak to ve škole probíhá. Tak ta hodina si myslím, že obohatila v tom, že se dozvěděli spoustu nových informací, které by si sami určitě nevyhledali, ani by je nenapadlo po těch informacích pátrat. Takže určitě to tematické obohacení. Mě překvapilo, že dokázali se rozvrhnout ty jednotlivé prvky toho obchodního domu, tak aby věděli, nebo aby dokázali odhalit jejich funkčnost. Jo? Dneska se klade důraz všude v tom, aby ty mladí lidé uměli zaujmout postoj. Není to jenom o tom, co mají v hlavě. Aby se uměli k určitým situacím vyjádřit, obhájit ten svůj názor. To je taková nevděčná práce tady těch jakoby, všech těch aktivistů, kteří se snaží jako něco prosazovat, protože to je běh na dlouhou trať. Je tam hromada klacků pod nohama a je potřeba jenom stále překonávat. Takže tak. Hlavně překonávat. Nesmí se to zdát.